No a rostou taky počty nakažených covidem, koronavirem v Česku. Připomenu konkrétní číslo. Za uplynulý den nejvyšší počet od poloviny května, konkrétně 917 pozitivních případů. Je to zhruba o 430 víc než před týdnem. Laboratoře přitom vykázali 27 000 PCR testů. Minulý čtvrtek jich zpracovali o 6 000 víc. Počet hospitalizovaných ale proti včerejšku klesl. Aktuálně jich je 219. A komentář teď připojíme s Petrem Smejkalem, hlavním epidemiologem IKEMu. Zdravím vás, dobré dopoledne. Dobrý den. Těch 917 nově nakažených za včerejšek, je stále větší šance, že to je nějaký jednorázový výkyv, že to není začátek trendu nebo pokračování trendu? Já myslím, že to je to pokračování trendu. Je to taková, je to ta vlna podzimní, kterou myslím už nemůžeme zpochybňovat, ale důležité je to zatížení nemocnic, které se zmínil, které je stále malé a doufám, že nebude nikdy větší, i když i to se trošku zvedá. Ale je to trend, rozhodně ano. A v rámci jakého scénáře se teď pohybujeme, když vyjdeme z toho, s čím před měsícem a půl přišel Ústav zdravotnických informací a statistiky, tak je to stále optimistický scénář nebo realistický, nebo se začínáme blížit tomu pesimistickému? Já myslím, že to je ten realistický, kdy se říkalo, že koncem září, když bude těch přibližně 1000 nakažených denně, k čemu se blížíme, tak je to realistický scénář, ale není to nějak z mého pohledu nějak tak dramatické, abychom museli přikročovat nějakým celostátním opatřením nebo k něčemu, co jsme zažívali loni na podzim nebo na jaře. Na co se teď vlastně můžeme nejvíc spolehnout? V tom smyslu, že to nebude dramatické ani za týden, za dva, za tři. Je to proočkovanost nebo je to hlavně promořenost? No, tak je to obojí, ale jediné, co víme, nebo co dokážeme spočítat, je ta proočkovanost. Já myslím, že se dost chybně občas upínáme na to, že a z toho vycházely ty optimistické scénáře, že jsme vlastně promořeni. A to ale my neumíme spočítat a nikdo to neví. Čili pořád musíme doufat v tu větší ještě proočkovanost. Pořád máme 30% neočkovaných lidí. A vidíme, že i ty hospitalizovaní vlastně z 90% jsou buď neočkovaní, anebo trošku přibývá i třeba těch starších lidí, kteří byli očkováni dvěma dávkami a už jim ta imunita vyvanula a teď mají zase možnost i té třetí dávky. Takže zase jednoduchá odpověď, prostě my můžeme pořád ještě přitlačit na očkování, ať už formou třetí dávky pro ty rizikové, anebo první dávky pro ty, kteří ještě to očkování nemají. A když se tohle zlepší, tak myslím, že touhletou vlnou projdeme bez nějakých opatření, které bychom nemuseli zpřísňovat. Stačí, když budeme dbát na to, co už víme. To znamená, ty 4R, respirátor, ochranu úst a zejména průkaz tečku nebo jakýkoliv průkaz, tedy, že jsme imunní ve vnitřních prostorách. A pořád to ostatní větrání, pokud je ještě hezky a vnější prostory. Bude nám to stačit. A k tomu očkování server Forum 24 vás nedávno citoval, že nevěříte tomu, že pro očkováním dosáhneme kolektivní imunity. Tak proč ta skepsa? A tak víte co, ta varianta Delta je tak infekční, že opravdu k tomu proočkování, abychom tím proočkováním dosáhli kolektivní imunity, tak bychom museli očkovat 85 až 90% populace. A to v tom je teda moje skepse, že to se nám nepodaří. Ale když už budeme jako blízko tomuhle číslu, tak už si můžeme opravdu říct, že nějaká ta promořenost, kterou nemůžeme vyčíslit, nám to doplní do toho vyššího čísla. Ale v tomhle jsem teda skeptik. Já myslím, že se to třeba daří Portugalsku se tomu blížit a jsou země, kde se tomu daří blížit. Možná, že překvapíme. A možná, že třeba i to zhoršování té situace, i když takhle ne nějak dramatické, povede spoustu lidí k tomu, že si řeknou, tak já přece jenom na tu vakcínu ještě půjdu, protože tu možnost mají a aspoň se tomu přiblížíme. Tu třetí posilující dávku očkování ke středečnímu večeru získalo 4272 lidí. Je to pouze desetina z těch, kteří v tuto chvíli už mohou dostat třetí posilující dávku. Co to podle vás může znamenat pro ochranu seniorů? Tedy těch, kteří dostali ty první dvě dávky vakcíny jako první?
No, že se nedostanou do nemocnice. Jak jsem říkal, my si všímáme už toho, že těch málo očkovaných, jo, kteří se do té nemocnice přece jenom dostanou, je mezi nimi velká většina těch starších rizikových, kteří ty dvě dávky měli. A my víme, že ta imunita po tom očkováním klesá rychleji, než jsme si mysleli, i když je teda pořád dobrá, takže po těch 8 měsících je to vhodné se nechat si dát třetí dávku. Některé země to doporučují třeba i u pracovníků v sociálních skupinách, u zdravotníků ve Spojených státech, takže je to prostě věc, která nás zase prostě ty rizikové skupiny oddálí od nemocně, když to tak řeknu. No dobře, ale už jsem říkal ten údaj, že v tuto chvíli má tu třetí dávku pouze 1/10 těch, kteří už ji mohou mít. A ještě připojím další údaj. Průměrný věk lidí hospitalizovaných s covidem navzdory očkování je 74 let. Tak co to vypovídá o ochraně nebo neochraně těch starších lidí z rizikové skupiny? Já mám teda údaj, že to je mladší, že to jsou 65 let, 70. No vypovídá to o tom, jak jsem říkal, že já si myslím, že se to zvedne ještě ta proočkovanost tou třetí dávkou, že to zase je takový ten pomalý start náš obvyklý, že tím, že začne třeba chladnější počasí, lidé budou vědět a nějak tu informaci zpracují, že k té třetí dávce mohou, tak k ní dorazí. Ano, a druhá věc, jak říkáte, na těch nemocnicích bohužel končí i ty mladší a ti neočkovaní. A tam pořád nevím, jak prostě přesvědčit někoho. Víte, že jsou údaje ze zahraničí, že nakonec si ty lidé uvědomili, že měli být očkováni, až když teda se do té nemocnice dostanou. Čili to by nám mohlo pomoct taky. A ještě zdůrazním tu třetí věc, kterou máme, na kterou občas zapomínáme, že ti rizikoví, kteří mají pozitivní test, mají možnost tedy být léčení těmi monoklonálními protilátkami, čili máme tady ještě tu prevenci ve formě těch léků, na které taky nemusíme zapomenout. Takže máme daleko víc zbraní, než jsme měli před rokem nebo v zimě. A proto jsem jako ne zase takový skeptik. No. A pojďme zpátky k té současné epidemické situaci. Žáci z jedné školy nebo neměnného kolektivu se nově, od včerejška tuším, v zájmových kroužcích nemusí prokazovat bezinfekčností. Je v současné době prostor pro takové zmírňování opatření? No, to bych řekl, že úplně ne. Víte co, to je, bohužel ty školy jsou jako rizikovým prostředím. A my chceme udržet v chodu, čili tam bych zrovna jako tomhle tomu nepřistupoval. Stejně tak bych dbal na to, že jakkoliv to těm žákům vadí, tak ty roušky jsou pořád hrozně důležitý. A při nějaké zase incidenci toho viru třeba v kraji nebo v okrese, když nám stoupne na 75 tisíc, tak bych pokračoval i v tom plošném testování, jo, PCR testem. Takže, no ano, to je jako, bohužel tady bych řekl, že jako to ubírání by se nám nemuselo vyplatit. Ministr školství tak či onak už připouští, že po podzimních prázdninách bude nutné opět přistoupit k několika kolům toho plošného testování na školách. Bylo by to ale na začátku listopadu. Stačí to? No, uvidíme, jak rychle nám ta čísla teda porostou. Možná, že v polovině října by to možná bylo už lepší, když ten trend bude pokračovat. Jak říkám, to asi záleží na tom, jak dramaticky, nebo jak ne dramaticky, ale jak nám porostou ta čísla té celkové incidence. Ale rozhodně bych to bral lokálně. Jo? Zase jsou kraje, vidíte Praha, Moravskoslezský kraj, který ty incidenci mají vyšší, tak tam by ty školy k tomuhle tomu mohly přistoupit při nějaké dané incidenci v tom kraji. To se nemusí týkat všech škol z celé republiky, to se dá řešit na lokální úrovni. A kdyby se testovalo, ještě doplním, já se pořád teda jako zasazuju o ty PCR testy ve školách. Mně přijde, že to je prostě daleko spolehlivější metoda. Ještě poslední věc. Za týden nás čekají sněmovní volby. Jak může navštěvování volebních místností ovlivnit epidemickou situaci? Jenom připomínám loni krajské senátní volby a následné zhoršení té epidemické situace. Může se to stát? Tak ano, když tam na sebe budou lidé křičet a budou jeden druhého dotazovat hlasitě a nadávat si toho, jak je možný, že jste volil tuhle tu stranu, tak a bude se to dít ve všech volebních místnostech a nebudou mít ochranu úst a nebudou dodržovat rozestupy, tak určitě ano. Ale teď nechci to zlehčovat, samozřejmě, když se bude dbát na ta opatření, která známe, já si všimám už i jako lidé i na poštách už ty rozestupy dodržují, to jsme taky před rokem neviděli, a dbají na ochranu ústa na ty rozestupy a nebude se tam zvukovat spousta lidí a budou mít otevřená okna, když bude třeba hezky, tak se to dá v bezpečném módu provést ty volby.
Moc vám děkuju. Mějte se dobře. Taky vy taky. Naschledanou.